Krásně. Hezký oba. Takže to je to.
Ještě to přesně, Martina. Hezky. Nevadí, nevadí, pojď. Jeden dejde, pojď. Nevadí, nevadí, pojď. Jsem dvě. Jsem šest. Dobře, pojď. Dobře. Ej, to už se hezky. Thank you.
nevadí. Jeden bej vypad. Děkuji. A hrana. Ještě Petra, to bylo všechno. Hezky. Nevadí, nevadí. Hezky.